Byl jsem hlupák, že jsem se tě vzdal kvůli jinému psovi. Co jsem ti to provedl? Kapitáne, nemůžeme plout rychleji? Obávám se, že to do Wimbledonu před polednem nestihneme. Žádný strach, madam. Lamli, přihoď do kotle víc čoklů, jo? Rozkaz, víc čoklů! Víc čoklů! Šupám s váma. Ne, to je nepravděpodobný, ale stejně je pryč. Kde jsi, kamaráde?